Tak přátelé, ahoj. V předchozích záběrech jste mohli vidět, jak likvidujeme stávající trávník a chystáme si plochu pro budoucí záhony, štěrkové cesty a dřevinou pochozí cestu. No a tady David si pomalé začíná vyměřovat reálně z projektu budoucí zahradu. Mám opravdu radost, protože jsem mi splnil takový malý sen. Chtěl jsem vždycky udělat takovou fakt jako hodně zarostlou zahradu bez trávníku, fakt takovou jako oázu zelenou. A to je přesně to, co to je do budoucna bude. Jo? Ovocné stromy nám zastíní vlastně většinu té zahrady, vytvoří soukromí, pod tím se budou vlastně rozlézat podrostové trvalkové záhony a uděláme tady takovou okružní cestu s posezeními, která bude částečně mlatová a částečně dřevěná. Tady u terasy tak budeme mít takový jako dřevěný chodníček z trámu, což bude taková jako zajímavost té zahrady, no a vy se můžete teda těšit, jak se nám to povede na další průběh prací a my se těšíme taky. Mějte se krásně a ahoj. A už můžete vidět, že tady máme asi tak milion kolíků. Včera jsem to kolíkoval jako divej a je to z toho jedno velký kolíkový bludiště. Nicméně zrovna se procházím po budoucí mlatové cestě, kterou tady máme rozšířenou pro možnost si dát nějaký lehátko nebo závěsní křeslo, zkrátka takový jako místo k relaxaci. Tady se nám to taky ještě trošku rozšířuje, bude tady třeba nějaká menší stolička, židlička pro užívání si chvílek s kafíčkem. No a tady, tohle nás bude hodně bavit, tohle to je kufr pro budoucí dřevěnou plochu, takový taky jako dřevěný chodníček vlastně, jo, takovou pochozí plochu z dřevěných trámů, na kterou jsme použili už štěrk, který byl přímo tady v zahradě. No a v příštím videu můžete vidět, jak se z kluků stane na chvilku tesaři a budou dělat tady tu dřevěnou plochu z těch trámů. Tak se mějte nádherně a ahoj.